Özlem ne şanlı durdun ya. Slyšajte, Gigi. Chcete založit skupinu? Radši. Založili, tak jsme založili, jsi tu. Já ty tu nejsi, Čipo. Já už jsem tady. Já si děláš srandu. Co? Musí zase restartovat s tým, jo. Fajn, menší fail, uvítáme se hněď, až keď bude Čipo. Okay, let's go. Matchmaking invest searching for matches. Fajn, tak sa už pripájame. Jsi bežecí panáček tam, ja. Jop, jop, beží tu panáčik a to hľadá. Hej, keby ste nevedeli, už natáčam. Aha, tak fail. Pohoda. Fajn, sme tu všetci, budeme asi spolu v jednom týme. Ho ho, to je skvelé. Dajte nejakú mapu. Dajme... Shattered alebo Drill. Ja by dal random, jakože tu žáru neznám. Nebo co mi doporučíte. Okej. Okay. Čipo si tu? Čipo? Čipo? Fajn, už sa fapuje. už sa fapuje späť. Fajn, máme tu nemilý začiatok, diváci, Čipo, Čipa, fapuje. Ale tak musíme v tom ho podporiť, pretože jeho mikrák to fapovanie očividne nezvláda. Takže ja teďka začnu taky natáčať, že čau lidi. Tiež to natáčaš? Mhm, taky. Ja, tak toto videjko vlastne uvidíte aj na Čipovom kanále, Čipovom, Sonys.cz, fajn. A... Dám ho do popisku, uvidíme, či sa pripojí aj Čipo Čipa, on nás zatiaľ počuje, ale papuje mu tu mikrák. No a mohol by dať už konečne, okej, si tu? Jo, už je tu, paráda. Takže, komplet, diváci sme tu. Co si děláš stranu, to začalo fungovať až teď, jo. Hej, už aj natáčame. Fajn, tak sme tu v kompletnej zostave a ty... 7 z 7, fajn, už by to malo začať ísť. Jop, sme spolu. Aj s nejakým Gastendes. Fajn. Zdrháme. Skáčem, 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 skáčem. Hej, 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 hej. Oh, fuck it, bitch. Ja žijem. Ja taky. Sláva. Ja žijem. Nie. To chce bazukou. Fajn, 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 ja už drhám, ja už drhám. Kdo si dá papáničko? Jedu za Čipu. Rakety? Já se musím vzít... Heal. Co to máme za raketky? Ne, to nemáme fuck? Tě, co jsem chcel. Sakra. Je, to si dáme raketky. To jsem tě překvapil. Mám Čipu, první kill. Aha, dobré, dobré raketky mám. Čekej, nabím rakety. Je ten typek. Tak už je po mně. A tam je typek. A hey. Tu je podo mnou. Hej, surprise. Sakra, kde je? Jo, tak to jdi někam, on po mně střílí neomezeně granáty. Já jsem zabil možná, jo. Fuck. Shit. Já jsem high lidi, já jsem high. Já taky už pomožím. Pomoc. Já žijem. Slyšíte mě furt nebo ne? Jasné, krásně, zřetelně. Dobře. Kde je ten retardovaný typ, jak chcem někoho killnout? Jsem uhořel. Jo, dočte, a když budeš po něm střílet rakety, tak jak jsi mu asi už měl, tak to... Když střelí do těch raket, tak... Pomoc, sakra. Oho, to bol výbuch. Bitch. Oh fuck. Oh fuck you to ass. Bitch. Sakra, já jsem tam hodil krásně granátek a on se netrefil. Ty vole, to je žít. Oh, pardon. Skoro má granát jich zabil. Pardon za moji vulgaritu. Hej za moji. Jo, jdeš dolů, došli mi náboje. Já žijem. Ooooo. Parádička. Jste rybový. No. Jo, další kill, kamo.
Ja dúfam, že máme dostatočne veľa voľného miesta na disku. Ja potrebujem niekde heal. Heal, poď sem ku mne. Fajn, máme nejaké niko. Ježiši Kristi, ja som prešiel cez mínu. Au, ah, shit. Je po ňom pomoc sundáč. On mi tady taky dáva ten motherfucker nejaký mini. Fajn, je po ňom. Díky. To já vždycky si je načnu bazukou a potom je dorazím samopán, to je dobrý teca. Fajn, další je dole. Já si asi udělám snajpku. Tu jste, tu si čipo. Fajn, bo já tu běhám jako retardovaný. Jsem bez nohy, ne, nejsem dobrý. Já jsem bez hombolu nohou, to je dobrý. To je v pohodě. A jsem na tom kriticky s HPčkama. Že prosím, fajn. Nezabijte mě raketama. Já jsem těž úplně já kriticky na tom zapotkama. Úplně že kritikou. Běž. Pořád nad nami, sakra. On si dal z nás úplně krásnučko. Si dal double kill. A já jsem byl zraněný, proč jsi šel za mnou? Tabulka, jsem druhý. Já jsem třetí a jsem dobrý. Já jsem poslední a jsem spokojený. každý jsme něco. Kde je ten typek? Ten typek už je na mě zezadu jako jo, zezadu než na mě to už. To je to, co se mi páči, že tu se můžem aj sám zabít. Taková ani nechce v hlavě, to je dobrý. Dobře, netrefil jsem se bazukou. A to moje bazuka dává luxusný damage. Mám 58, ne, nevím. Jo. Sakra! Jop. moje bazuka těž dává okolo 55 damage, veď ukážem ještě weapon crafting table. A pre tých, čo táto hru nepoznajú, táto hra je free to play na Steame. A ešte to je indie. Je to ešte k tomu indie a je to niečo ako beta verzia, sa dá povedať, ale nie je to v bete. Je to len teraz nová hra, takže nejaké muchy to má, ešte treba to nejaké vychytať a takéto veci. A mne sa zatím líbí, neviem ako. Čiže pohodičke môžete dať report. Ona hra ešte není úplne dodelaná. No nie, ešte úplne, ako hovorí Čipa, nie je úplne dorobená. Takže nejaké update ešte prebehnú. A když si budete chtít koupit nějaký oblečení na sebe, tak si to budete muset koupit za opravdu i peníze. No to je na prd. Hej, to je dosť napr na tieto hry. A docela ale, to je niekdy ale, i drah. Hej, ale chápem to, pretože tá hra len teraz vyšla. To znamená, že... Jo, akože im tým podpoříš práve. No. A ja si skôr myslím, že keď ešte chvíľku, keď tu už bude nejaké tých pár updateov, že tu už bude tak trošičku vylepšené, že tie ceny sa znižia. Môže, že niečo budú aj nejaké challenge weeky, alebo nejaké... Ale hra je akože dosť pekná s grafikou. Ako zatím, no. Graficky je pekná, ale beží stále na klasickom ako Team Fortress engine, čiže Source engine. Ale je to pekné. Source engine? To ani neviem, že to je. To. No veď toto Steam používa, teda Steam. No v podstate Valve používa Source engine. Vlastne na ňom je postavené. Je ťažké v tom dělat takovouhle hru. Neviem, ale po grafickej stránke sa táto hra úplne hodí k tomu, čo, na čo je určená. Neviem, Sony, nejaké prvé dojmy? Ako zatím sa mi líbí. Víc mě baví než TF-ko, neviem jak vás. Aj mňa to baví trošičku viac ako TF-ko. No, mne sa líbí tady k tomu, že když to, že sem väčšinou taky dostanete ako bonus třeba oblečení, co mi docela dost líbí. No, ja tiež som dostal oblečko. Tiech daily price, nebo co to je? No, daily price, hej. No, daily price. Pozor, to sú... Oh, bez nohy. Hej, mini. Kde sú ďalšie typkovia? Čo mu som kill? Jo, som dobrej. What? Ta bazooka je fakt, že dobrá. Tam mne desne baví. A úplne to... Takže sa hodne dlho nabíjí. Kill it. Fajn. Hehehehe. Nabijem si bazuku. No, kolikátý sú furt poslední. Jop, je po ňom. Skoda. To je ešte ďalší. Á, to si ty, Čipo. Som ho chtěl doraziť. Pozor, ide tu ďalší. A sú tu dvaja. Tu mám pomoc, to som dobiehnul ešte. Dobre, Čipo, dal si ho. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. No!
On se nechal trefit, to je dobrý borec. Tomu se říká prvíhaj. Nice kill. My jsme se navzájem zabili. What the fuck, sentrina? Nemám nohy. Čreva, všetko tomu tam. Oni si postavili sentrinu. Čo, tu je sentrina? Jo jo. To jde? Už je tady nějakou delší dobu, ale já to... A to je za nějakou postavu? Engineer alebo taky něco? To myslím, že si můžeš koupit, myslím, ale nevím. Za vyskoumanosti. Granáda. Oh fuck, granáda. Máme si vyskoumat, no. Právě se mi bugla... Si vyskoumat, no ale... Právě se mi nějako bugla zbraně. Ty vole... O, docela jakože vyhráváme trošku. No. Jo, já se nedívu. Jsme dobrý. Skvěle. Pod C-čkom hadžete aj granáty, to jste si všimli. Jo, už ano. Fuck, já ho netrefil, teď je v háji, moje postava, ňaňaňaňaňaňa. Tie veci, čo padají po tých typkoch, to berte. Co? To jsou nějaký ty, ne? Ale to jsou užitočné vecičky. Jo, nějaký... A co za váma? Plutonium to má být, tady teď mě to píše. Že máme sbírat jejich plutonium, co z nich spadne. Hej, bounty, či plutony, či jak se tomu čítá. Nějako tak. Já budem hovoriť bontný, alebo tak nějak. Fajn, je tu někdo dole? Sa rozliadneme, nie? A tu se viděl nějakého typka. Já tě budu kvít. O, tu ich je dosť. Oh, kill, a on zabil mě, dobrý. Zdívej, hovna dávám. Sakra, čo ti bije, my jsme se navzájom zabili. Odpali nám nohy. On tu mal kozako po nožku. Oh fuck. Tam je sentrina. Já mám kasi u staročičky, se mi líbí. Jo, je dole, tureta. Tuto volají tureta. O, tak to jdi někam. Hele, běžím. A přitom nemám trup. Tuto mu říkají tureta. Slyšíte mě stále? Jasné, krásně. Dobře, já nevím, kdy mě to vůbec spadne, takže já ten mikrofon jsem si nějak pokazil. Proti do vody, nebo no do asi... akvarka. No, asi jsem na to vylil pár krapití, já to jedu. Pane, já tu naháňám jiného typka. To je aspoň inspirace k tomu, aby se nenosilo pití počítači. Jo, vyhráli jsme! My jsme to vyhráli, parádička. Victory, motherfucker. Surprise. Já si zatancuju. Já jsi to udělal, aha, už vím. Háčkem? Háčkem, ne, já jsem to udělal. Háčkem. Já si tancujem, já jsem druhý. Paradička. Asi třetí, já to nevadí. No. Loading. Daily price, OK. Pro šilinku mi chýba do dalšího levela. Už budem 5. Skauty. Jo, já mám vždycky nejvíc. Fajn, diváci, ukážem vám crafting. Takže já mám zatím tyto 3 zbraničky. Tuto jsem si upravil. Dáme si customizace. Toto je vlastně klasická gun. To znamená, že... Normálně rifle, normálně strieľate jako v klasických hrách. Čiže normálna automatika alebo poloautomatika. Fajn. Tu si ju môžete vylepšiť, napríklad tu môžete si pridávať ďalšie a tu vám dole píše, že čo sa vám zlepší. Čiže rate of fire, reload time a takéto vecičky. A neskôr si to budete odomýkať tým, že pôjdete do tech 3. Tu máte zase tieto vecičky sa dajú, toto tu. Neviem, či vidno aj myšku, neviem, či som si to nastavil v Skype, také tak sa ospravedlňujem. Toto je celkom OK, ale kašle na to. Fajn. Tuto si rovno rifle vymeníte, že môžete si zmeniť na launcher, čo je raketomej, alebo pulse, čo strieľa... Ako... Čo strieľa takéto vybuchujúce hovadinky, a potom beam, to je laserovka, ona je vo všetkých smeroch ďaleko silnejšia. Oproti tejto. Fajn, ešte rýchlo ukážem tech 3. Tu si vylepšujete všetky vecičky, tu máte za rifle launchera podľa toho, že čo chcete, čo vlastne máte, a tu si vylepšujete za tieto vecičky. Fajn, už musím ísť rýchle. Musím už rýchle, aby nespadla hra. Takže... Máme blitz, budeme to zbírat tý šutry, ne? Nebo co to je vôbec? Neviem, keby ste niečo nevedeli ohľadom tejto hry... Kebyste nevedeli něco ohledom této hry, tak... Furt mě volaj na Skype, tyjo. Tak, oh shit! I'm jumping away. Jdeme na to. Jump away. What the fuck? What the fuck is that? Já jsem stál na místě, nevím vůbec proč.
já jsem dal kill. Už to funguje dobrý. Mě se nějak Google hra. Control point activated. A jdem to obsadit. Oh motherfucker. Vy už vedete? Jasný. Aha, tak sorry, tak já tam nejsem. Vycha, to musíte obsadit. Já jsem se zabil. Musíme obsadit náš bod. No já jsem šikovnej, já jsem se zabil. Úplně jsem vletěl do té bitky. Takový... Moje postava se to v Google v shooter. Fajn, jeden dole. Pomoc! To se jak si bohat. Já už vím, co robí táto. Vím, co robí táto. Tak trošičku jsem se pomýlil v tom, co robí ta puls. Puls vlastně, co jste teraz následně viděli, tyto věcičky, co tam nějaké hádzal, které nám neskutečně dost uberali. Au, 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 pomoc lidi. Chcete si nějak na mě zased. A... Pomoc! Já jsem poslední, to není fér. On na nás dal tuto. Kde je Sony? To jsou strašně nebezpečné věcičky. Sony ho to kiklo, ne? Aha, to kiklo. Tak se připoj na nás. Tak se připoj na nás, máš ma na tomto, na Steam, hej. Jo jo. Zase mě upálil, tyjo. Prohrává. Tam máte, daj mi. A to čo bylo za kill? Pomoc, já potřebujem heal. Nemáte někdo tu heal? Ne. Control point activated. To už je náš? Musíte to obsadit, rychle to obsadit. Au, au. Aha, hej, tam musíme chodit. Aha, to nám ukazuje, že to máš. Já jsem zabil sebe. Fajn, kill. Já jsem ho dal. Teraz jsem se zabil, teraz jsem se kvalitně zabil. Já jsem toho chtěl trefit nepřítel, trefil jsem se asi víc do země. A rychle musíme bežať. Pojď, týpek, bež. A už ukazuje, že Sonys se přihlásil do loadoutu. Mě to jak si Fuck, já jsem spadnul! Protože vždycky, když máčknu dvakrát Dčko, tak vidím ten blbej kotou. Ono nás to zabilo, mě to zabilo. Pokud se Sony nějak připojit. Aha, blbý co lidi. Je to moje, hlalol. Je tam další. Au, motherfucker. Pozor, jsou tam. To je divný, že jsem nevykravác. Attack this control point. Fajn, oni prohráváme. Dobře, vyhráváme. Vyhráváme. Pomoc, já jsem skoro mrtev. Aaaa, mama to zabilo. Dobře, jdeme na další point, já si jdu pro lékárničku tady někde. Over here, motherfucker. Trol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 o. Teď jsem zjistil to, že potřebuji poslat znovu žádost potom. Headshot. Fajn, mám nějaké bodičky. Fajn, pojď. Bež, týpek, musíme jich dát. O, to... Mě tu zabil granát. Ty jo, já ho dal s posledníma kritickýma HPčkama a ho zabil. Tak skrý, ty kokos, no to je retardovaný týpek. Ty jo, kolik já jsem chcipnul 8krát, jo, já jsem teďka nubák. Chci nějaký bodíky. Bodíky. Sakra, to proto jsem se sám zabil. Ako tu krváci. Fajn, bež. Končil point, captured, vyhráli jsme. Akurý... To je to 3500, to má být bodů až. Potom rývneme kolo, aby se připojil i ten, Sony. Sakra, zase ma to zabilo. Tak toto je, to si robíš prdel, tak je to skoré. 7-10 to je. Oh, one kill, one hit, one kill, nice. Co to bylo? Nějaká plazma. To je zazadu plazma. Ty se to pozabíjali, sami navzájem. No, to jsou šikovné. A tak. Fajn, ten je dole. Tyjo, grana.
Já jsem se ani jenom netrefil. Jaký je ten tvůj víceraný kanon? Já mám iba trojku, jsem si dal. Ta je silnější, ta dává 53 ranovka a dává po 50. Ten, co dává na jednu, ten střílí jenom jedno, tak to dává dost taky. Hej, ale teraz jsem si dal 3 ranovku a ta dává po 50 každá rana, takže podle mě je to jedno z nejvýhodnějších. Sakra, zase se mi to laglo. Survivor a kill mám, haha. Sakra. Ty se dáš granáty G-čkem? Ne, C-čkem. Jo. C-čkem je to lepší, ale můžeš si prenastavit, to je iba na tebe. Jo, šukuju. Já budu poslední. A já jsem akurát dobil na defend. Co teraz captures? Activate capture. Pozor, tam je hore. Já jsem odpustil hru. Problémo. Mám tady technické problémy. Mě to vyhodilo z té hry, takže fail. Mě to vyhodilo taky, já nevím proč. Já ne, já jsem tu, tak se pokuste nějak připojit. Nejde, to jsem zkušel. To je na prd. Ty mě to kiklo a kvůli čemu. Sakra. To je docela že jako divný. Ale udělejte poslední to, myslím, že dva body až do 4000, to je. Nebo do 5000. Fajn, tak já... Nevím, tak odjist z tohto boja. Tak jestli chceš, aby jsme hráli se všichni spolu. No, přesně tak. Dobré, tak to strihněm. Tak. Dá se tady mluvit do mikrofonu? Co to děláš? Tak, čipa nám tu kvalitně spamuje. Či OK. Pojďte všetci spamovat, ak nás to nekikne. Naraz napíšem stop spamming. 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 I am guy. Počkej, I am guy. Ty jsi to chtěl taky napsat. You have lost connection. Mě to reportlo, ne. Internet connection. Ne, ono to spadlo. My jsme to zhodili. No háje. My jsme to zhodili. Asi jsme to přespamovali. Jo. Fajn, tak tento diel si tu už ukončíme, protože už má celkom aj dostatočne minút. Takže lúčime sa s vami, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, prípadne odber. A uvidíme sa pri ďalšej časti z rôznych iných hier. A ukončíme to zase kvalitným spamom. Takže, čaute! Spamujte ľudia, spamujte! Spamujte! Hej!